A nevím, no, tak já to asi ukončím ten vlog, ne? Nebo? Chce to tady být ještě se mnou? Tady budem dělat. Já jedu dom, teď už mi stejně bude jenom jebat. A tak toliko bylo k dnešnímu vlogu teda a tímto bychom ten vlog zakončili, protože, ale už zase nemám co natáčet to teďka, no. Už mi začalo jebat a keď mi začne jebat, tak jsem úplně pojebaný. A mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. Keď ti najebem chocholouška na hlavičku. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak Bravinskému začalo mrdat. A teď ti může začít jebať. Ahoj, vítejte u dnešního vlogu. Dneska tady máme takový menší konvoj z Litovle. Jsme tady 1, 2, 3, 4 auta z Litovle. Takže dneska je tady narváno. Jsme v Lidlu Buštěhrad. A odsud pojedeme nakládat na Vesetu do Kyšíc. Nejdřív teda složíme. Ale pojedeme nakládat na Vesetu do Kyšíc. A z Kyšíc potom pojedeme do Prostějova, kolega jede do Olomouce a ti dva, co jsou vepředu, nevím kam jedou vlastně přesně. Ale přišlo mi zajímavé, že jsme jeli takhle v konvoji 4 kamionů. My jsme teda jeli jenom tady s Viktorem, co je přede mnou. Jsme jeli spolu, o těch dvou jsme nevěděli, že jeli před nama, respektive tady ten jeden za nama a jeden před nama. A Viktorovi to jede o něco rychlejš než mě, takže ten mi stejně taky ujel. Takže jsme vlastně jeli jako každý sám. Ale řekl bych, že všichni jedeme do Kyšíc nakládat na Vesetu, nebo aspoň minimálně já s Viktorem. A potom jedeme vlastně... A potom jedeme směr Morava. On jede do Olomouce na Kaufland, já jedu do Bílý Prostějov. Mám s sebou kameru, tak jsem si říkal, že to natočím, protože pojedem po D1. Dlouho jsem po D1 nejel, naposledy mi tam chtěli jít řidičák, tak doufám, že mi ho dneska nevezmou. Nesmím nikoho předjíždět, hlavně nesmím nikoho předjíždět a bude to fajn. A máme teďka momentálně 5 hodin 27 minut a já jdu na chvilku spát. Co jsem teda trošku zazdíl, tak nemám úplně všechno potřebné vybavení na natáčení, ale nějak to zvládnem asi. Mám GoPročku, mám drona, ale zapomněl jsem si doma některý držáky. Mám tady strap na hlavu, takže to je asi v pohodě, ale chybí mi tady takový ty sáňky, no. Tady mám na telefon, tak to možná použiju. Ale vlastně zase to nemůžu dát do držáku tady na selfie tyčku, protože mi tady chybí taky jeden držák. No, co si dá dělat. Tady máme ještě pohled z kabiny, přede mnou Viktor. To je tady tenhle návěs, veze tam, co to ty veze, malinovky. Vypadá to jak malinovky, ale malinovky se podle mě vozejí na eurovkách. A jako freeway koli to nevypadá. Ale asi to budou malinovky na DDčkách, no, na těch plastových paletách. Tam máme dalšího kolegu, ne ten, co svítí, ale před ním. A toho moc neznám. A ten si jede svoji práci a my si jedeme svoji práci. Co má on, to netuším. Nebo možná, člověče, možná jsme tady jenom tři. Protože tam couvalo nějaký auto a je možný, že tady tenhle kolega vlevo, že mu jenom uhybal, aby on mohl vycouvat s tím malým autem, co tam bylo zaparkovaný v té řadě. Je to tak asi, no. Takže uvidíme. Já jdu na chvilku se tady naložit do lázně na půl hodinky, než mi přijde SMS-ka s rampou. Yeah.
přišla mi rampa. 169. Takže jenom skládat. And I'm better than ever. Whoa. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. Yeah. All of those times getting severed. I told them all I can let up. They ain't not tired of me never. Yeah. Give me a shot and I oof. I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah. They getting nervous, I seen it. What I seen, you wouldn't believe it. They say they want it, I need it. Damn. I'm going dumb like I dropped out of class. Get in my lane and I'm going right past. Turn it up, watch me go to the max. You ain't at first and you know that you last. I thought I told him I'm coming right back. I got a flows like it came from the tap. And I came from my city, that's right on my back. Oof. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those signs getting severed. I told them all I can let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I oof. I swear I shoot like Berettas. Back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. Dobré, 169. Jo. Ne, nic nemám. Tak, já jsem teda říkal rampa 169. No a vidím, že tam kolega má krabici s nějakým materiálem, takže jedeme všichni tři, jedeme do Košic. Do Kyšic. Tak, teď si tam najede Viktor na profika. To zablokujem. No, já jsem samozřejmě taky profík, že jo, takže žádný sraní s tím. Vito Skaleta. Dobrý den. Ale kolik aut semka najíždí na rampu. Na papírech se porvem. Naštěstí mi budem nejrychlejší, protože ty, aby na mě vyšel palekák. Takže jdu skládat. No, já teda nevím, jak to kluci dělají, ale já jsem složený a odjíždím. Tak jdem udělat papíry tady do kanclu a teda jdu jako první do Kyšic. No, já jsem nechtěl být jako první, protože by bylo lepší, kdybych tam byl třeba až jako druhý, protože ten, kdo by byl první, tak by mi řekl, na které rampě nakládám. A já bych nemusel chodit dovnitř úplně zbytečně. Odlot! No, tak nakonec budu zjišťovat já Viktorovi rampu. Tak jedem na vrátnici, zavřem tam vrata a doufám, že cesta bude v pohodě průjezdná. A pauzičku uděláme v Kyšicích. Like I dropped out of class. Get in my lane and I'm going right past. I turn it up, watch me go to the max. You ain't at first and you know that you last. Viktor nemusí spěchat, protože tomu zjistím rampu. Když ten přijede už k hotovýmu, pokud to bude mít nachystaný, no. Takový nečas, že? Mlhá pořád, to je strašný. Vidíme toho. Tady by někde měla být odbočka. Ale vůbec nevím, kde. Tady ještě ne. Za 200 metrů, tam za zákazem, tady. Jsem to říznul, veď, kámo. Šialená mlha, měl bych si umýt okno i zevnitř, tyjo, mám to zapraseně, jak tady kouřím to vapo furt. Si dneska někde budu čekat, možná v tom Prostějově, tak si musím umýt to okno. Kolegu zrcátku nikde nevidím. Nevíte náhodou někdo, proč se neříká vkladně, ale nakladně? Nebo proč to kladeňáci říkají nakladně? A třeba říkám jako dokladná nebo vkladně, ale nakladně. A tak to je jak něco, jak prostě, no, tak je to jiný nářečí, no. My máme tu moravštinu našu, že? No pojď. No, tož není zač. Ty, co tady bydlíš nakladně? Ale třeba přijdu díl, tak to je pro mě taky jako takový jako že se nad tím pozastavím a vlastně přemýšlím, co to znamená. Ale to stejný jako mají samozřejmě jiný nářečí z moravštinou, jo, když řekneš jako třeba ajem žufan, jo, což teda já nepoužívám, má nabíračku, ale nebo třeba, já nevím, cukle.
jo, že jsou pantofle nebo bačkory nebo co to vlastně je. Tady uděláme takovou šifru mistra Braveňáka a to, že pojedeme v levém pruhu, jakože jedem rovně, ale ve výsledku pojedeme doprava, jo. Protože mě by to tady nevyšlo, obzvlášť, že tady takovýhle velký auto, tak teď tady bude hodně velký problém, hodně velký problém se tady vytočit. Tak, krásně to vyšlo. Jo, ale z toho pravého pruhu bych to nedal. Proto musím z toho prostředního, respektive z toho levýho. A tady právě, když jsme jeli s Viktorem, tak já jsem samozřejmě prospal celou cestu. A najednou jsme se zbudili a Viktor zapomněl tady odbočit doprava. Právě na té problematické křižovatce. A projel to rovně a se probudil. Podíval jsem se na mapu, protože se mi zdálo, že nějak moc zatáčíme pořád. A podíval jsem se na mapu, ty vole. A ty vole, tam stojí jezdil mezi těma padalákama, ty vole. A já říkám, kde seš, ty vole. O, jsem zapomněl odbočit, vole. Ale jo, jako dobrý, tam nebyl žádný zákaz, jsem to vzal akorát jinou cestou prostě, no, ale vlastně jsme vyjeli tady na tom kruháči, myslím, tady od těch panelách, jsme vyjeli tady na tom kruháči a jeli jsme normálně to, normálně už jsem opak řekl, jako kudy jet. A vidím, že Viktor je za mnou, takže náš kolega to asi objíždí, no. Ty, já jsem to přesně věděl, že pojede vlak, tady prostě jezdí vždycky vlak. Jo, ty vole, kde on je? Co? Kde on je? On jel asi do Unhoště, si myslím, nebo ne, on jel tou první odbočkou doleva, no, tak buď jel do Unhoště, nebo... No, já si myslím, že on to objíždí. Nebo to objíždí, protože jo? On tam měl na návěsu tu krabicu do Kyšic. Jo, že nějakou krabicu tam měl, no. Já si myslím, že to bylo do Kyšic 100%, tak on to podle mě objíždí. Tak schválně za jak dlouho tam přijede, to jsem zvědavý. No a tak my tady zase se sekneme na vlaku, že? Že tady s tím banánem, vole, zůstal stát na přejezdu. No, to je no, kurva. Že tam jsou jenom tři paleťáky, že? No, to ono. A on asi věděl, že tady pojede vlak. On bez tak má jízdní řády, vole, otevřený, vole. Ty vole, on couvá s tím vlakem. No, to je výborný, vole. Seru na to, jedu na druhou stranu, vole. Čo, tak vole, doufám, že to mají nachystaný v Kyšicích, kurva. No, tak já bych byl taky radši, jako kdyby jel první a já tam nemusel jít a pak se vracet, že? A víš, co udělám? No. Já tam půjdu dovnitř a já se ti zeptám, kde to máš ten Kaufland, ale řeknu ti to, až zacouvám na rampu. Ty hajzle. No, ty vole, dívej, jak to propálil na červenou s tím scénikem, ten se toho nebojí, ty vole. No. To je 6 bodů. Nebo za řidičák možná i. To jo, no. To je prej blázínek. A ten vole, ale tady to bylo zavřený, takže já jsem se tady zasekl, že? Já jsem se u žirafy, vole, otočil, vole, do jedničky. To? Protože jsem těm značkám furt nevěřil až do poslední chvíle. Až nakonec jsem zjistil, že tam ten vlakový přejezd nebyl, vole. Ty jo, dobře se tady odcínkal, vole, ty větvičky. Jo, no, vole. A to, no. Vole, jezdí jak na Kaufland. Ten je nezavírá ani na vesetě je nezavíral, ale jasně, vole, do Brandisu. Čas, peníze, chápeš, vole, nebyl čas za pičoviny. To jo, pak vole, jak jsem ho vezl, vole, z Řepčína, tak sedl, vole, ke mně do kamionu a pičo, já jsem sedřené. To máš to, jak furt stýcháš, vole. Jo, to jo, no. A mě aspoň, aby jedno z toho bylo nachystaný, protože jak to nebude, vole, ani jedno nachystaný, tak to bylo uvozit co postupně, tak vole. Se budem, vole, si tady sednem a budem se dívat na letadla. V té mlze je budem hledat, vole, kdo první uvidí Airbus. Já si budu muset, já počkám, vole, kde... Ty p***o, on už je fakt tady, vole. Si dáš to, ne, vole. Ty p***o, tak rychle rovnit, vole. Jak to udělal, ty vole? Měl jsi, vole, zastavit, ty tak jedno auto, ale paleťák. Ty nemáš. Já. Tak, mám rampu, akorát nešťastně kolega tam byl první. Tak trošku nešťastně mu skladník dal rampu, kde já mám nachystaný zboží, no, ale to se nedá nic dělat, takže já to budu muset
Já budu muset to dát vedle něj a budu to muset přetahovat přes jednu rampu asi. Ale to se nedá nic dělat. Sanko, co to kouříš? Já nekouřím, já dýchám. A radši to budu přetahovat, než abych tady hodinu stál, že? A čekal, až on si to naloží. Mu to může taky trvat. Ale skladník byl vtipný a říká, kdyby jsi proto přijel ve 2 hodiny, jak to tady bylo napsané? Říkám, jak ve 2 hodiny? No včera ve 2 odpoledne jsi to měl nakládat. Jasně, ty vole. Kam to jsou zase ty vaše domluvený časy, ty vole. Tam je kolikrát na Vesetě u nás říkají, že jsem měl nakládat něco třeba odpoledne a to nakládám ve 2 ráno. Tam někdo vymyslil si nějaký čas, v který tam jakože přijedu a přitom já tam vůbec v tu dobu ani nemám přijet. Že všichni nakládáme v 1 nebo ve 2 ráno. Tak, odjíždíme z Kyšic. Kolega mi radil, uvidíme, jestli mi radil dobře. Jestli mi neradil dobře, tak ho příště zavřu vratama v rampě. Na rampě, v návěsu ho zavřu. Teď jsem to udělal 3krát. Ne, 2krát jsem to udělal. Ale kolega říkal, že nemám jezdit doleva, ale že máme tudy doprava. Že prej, když pojedu doleva, tak tam prej ve velké dobré, tam z té strany, takže prej tam je semafor, takže já musím jet tudy. Nebo prej mám je tudy, že prej si pomůžu, že tady ten semafor není. Takže uvidíme, jestli kecal a bude semafor tady, tak dostane ťavku. Protože tady se vytáče, tady v té blbé křižovatce je fakt na houby. Tady lámat skoro do pravého úhlu plně naložený návěs. Odlotujeme. Takže jedem do Prostějova, náš kolega Speedy González, který nevíme, jak se dostal před nás. Ale nějak jo, a je pravda, že my jsme čekali, až projede vlak, což jsme se tam zdrželi tak 3 minuty, tak on to asi projel jinudy, no, on jel asi po dálnici, to tak vypadá. A jel teda na Kaufland, ten tam bude první, já budu druhej v Prostějově a Viktor bude třetí na Kauflandu. Takže uvidíme. A ten Speedy González, ten parkuje v Olomouci, takže ten s náma nemá moc nic společného, respektive oni jezdí jinou práci, my jezdíme vesměs jenom ve setu. Takže oni jsou na nás takový trošku nakrknutí kluci, většinou, nebo většina z nich, protože musí jezdit i takový nějaký jako nepěkný práce z Olomouce. Ale to se prostě nedá nic dělat, no. To je takový zmetek, ty vole. Podívej se na něho, to je hajzl, ty vole. Takže on mě poslal semka, protože tady je semafor. To je hajzl, vole. Počkej, já ho tam zavřu, vole. No, má ho zavřu na té rampě. Hele, téčko, Scania. Máš jediný štěstí, Viktore. Napíšu mu k tomu něco hezkýho. Ty kundo jedna. Takový hajzl, ty vole. Takže on to udělal schválně, on mě poslal tudy. Řekl mi, že tam je semafor, že mám je tudy, ty vole. A on je ten semafor tady, vidíš to? Takový jsou kolegové. Tak co já mu zítra provedu, vole. No, my si tak jako děláme takový to, jako zatím to jsou srandičky, až budeme končit u toho, že si budeme odpříhávat návěsy, tak už to nebude prdel. Ale jako zabržený návěs, to už je jako klasika, jo? To už jako ráno jdeš, otvíráš si vrata a rovnou si odbrzdíš návěs, protože ti ho ten druhý předchozí den zabrzdil. No, tak aspoň si uděláme tady výlet po okolí a zastavíme se na chvilku na semaforu. Doufám, že dneska zaparkuju dřív než on, pak se mu vysměju, že má nervy na Kauflandu, jak já včera. No, jo, no, kolegialita, to je tady na vysokém potenciálu, jako. To já se podívám, jak máme rozloženou váhu. 10 tun na zadní nápravě, 10,1 a 8,1 na nápravách tahače. No, mohlo by to být o něco lepší, 10,1, ale v pohodě je to těžký, no. Já jsem si dal jenom 2 dvojky a potom po trojkách až dozadu, protože ať se to do boku vyvalí co nejméně. Dneska je po celé republice takováhle mlha, je to masakér cen v Lidlu, ej. Ale já jsem si teďka tak uvědomil, jak jedu v té mlze, tady to sluníčko trošku prosvítá,
tak jsem si uvědomil, že spoustu aut jede bez světel, jo? Si vás zapínejte si ty světla v té mlze. Ono totiž je světlo a ten senzor světelnej, nebo jaký, tak on nepozná, že je mlha, jo? A ty auta jsou blbě vidět v té mlze, když ještě k tomu nesvítí. Teď už se to tak nějak protrhalo, jo? Ale není to nic příjemného. Nějak po levé straně máme letiště. Tady ne, tam. Přijde mi to auto takový lepší, když tady není ta bordura. Mám takový rozhled větší. A víc mi teda svítí do očí, ale protože přece jenom ta bordura končí o něco níž než ta clona. Přijde takový čistší to auto. Možná ho dám do původního stavu. Tak jak je originál. Tady to odlepím, ty lepky všechny. Tady jsou nalepený. Tady po levé straně takhle šikmo už je letiště, ale bohužel zatím žádné letadílko. Už to tady píše 10 km kolonu, no. Jestli já fakt neměl jet ty vole přeslaný a Prahu, no ta Praha jo, to je úplně jedno. Ta Praha je velký špatný, ať jedeš z kterýhokoliv směru. Tady máme ještě zbytky letiště. Now allow me to reintroduce myself, they call me J-O-N to the easy E-N. Know that we undefeated, y'all are beneath them speechless trying to air a grievance. But his lines are overhead, better check the air for clearance. Call the tower, this is ours, clear the heat of air apparent. Really I've never been better, legacy this is forever. All the more times I've been severed, I'm raising the bar, you can go ahead and measure. Think about time for a toast, time that we welcome to go. Yo, we're just leaving, I think about time that somebody go get on their coat. You know I got all that anthem, come back in, what you call that Adderall? Got anthems and bands with masters, getting them rights like my name was Miranda. I ain't bigger dead than alive, I ain't bigger dead than alive. One more time, this is forever, remember the legend, he never gonna die, yeah. I ain't bigger dead than alive, I'm bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, la la la. Just making sure that you know why, because this is forever. And there will be no surrender. You know that this right here forever. No surrender, it's forever. You know this right here forever. No surrender, it's forever. You know this right here forever. Tak rozhodl jsem se, že si tady dám menší sváčku, protože francouzský kolega, co jel přede mnou, tak prostě se rozhodl, že pojede jak debil, no, zkrátka. Tak, jsem úplně zapomněl, jak voní tady ty prochcany parkoviště. Já moc na parkovištích nezastavuju, protože jídlo si tahám z domu, ale dneska jsem neměl sváčku, takže dneska to bude debrecínka, na kterou mám už dlouho chuť a dlouho jsem to neměl, tu bagetku, tak si to dneska dám. Jak jsem měl nějaký knekrbroty akorát v noci a samozřejmě zapiju tu vodou a nesmí chybět nic sladkého. Takže jdu se najez, udělám rovnou 15-minutovou pauzu a budu pokračovat dál. Tak jsem napapaný. Mám 16 minut pauzy a vyrážím za Viktorem, který před 10 vteřinama projel. Já už ho teda nedojedu, protože a já mám o něco víc sjetý pneumatiky a Viktorovi to jede víc. Takže já nechci nic říkat, jo, ale vy, co jezdíte po té D1, tak vám to vůbec nezávidím. To je tak strašně nudný. Mě to tak nebaví ta D1, tak mě to nebaví. Jednou jsem zastavoval kvůli tomu, že jsem měl hlad. Dobrý, dal jsem si debrecínku. Po druhé jsem zastavoval, protože jsem začal usínat, protože se nudím, ty vole, potřebuji háčkovat asi, nebo já nevím. Když jsem zastavil, dal jsem si kafe. Teď jedu za debilem, co jede 80, ty vole. Do kopce ho předjet nemůžu, protože jsem naložený a do kopce mu to samozřejmě jede 85 a já to navíc jak 85 do kopce prostě nevytlačím. A z kopce a po rovince jede 80.
Do prdele, to mě tak nebaví ta cesta. To je hrozný tady jednička. Kdybych neměl 6 bodů, ty vole, tak je tady všechny předjedu. Ale mám 6 bodů. Takže nemůžu předjet, protože bych přišel o řidiča, kdyby mi toho někdo samozřejmě viděl. A fakt mě to nebaví ta cesta. Fakt mě to nebaví. Cirkus! No ale máme 12 hodin, trošku se nám to protáhlo. Svítí mi tady rezerva, budu muset natankovat, ale to natanku buď to Rousínov, anebo až v Olomouci. A můžu jet hodinu a 15 minut. Teď jsme třeba úplně nesmyslně zpomalili na 70 a vůbec nevím proč, jo? Nic tady před ním nejede prostě. Ale prostě si řekl, že zpomalí, ty vole. No a pojďme, jsme v kopci a já to tady zase nebudu moc rozjet, takže zase pojedu celý kopec 70, místo toho, abych byl pěkně rozjetej. Jebne mě. Všechno rozkopaný. Letiště u Vyškova rozkopaný. Ale snad konečně zmizne tady ta panelovka, co tady je. Já vlastně ani nevím, co tady dělají, ale řekl bych, že jenom tady budou asi dělat nový povrch vozovky. A myslím si, že ty panely půjdou pryč. Minimálně to zaleju asfaltem, jako vždy. Blížíme se do Prostějova. Máme půl jedné hodiny. Počítal jsem, že tam dojedu kolem jedné, no, tak vypadá to, že by to mohlo nějak... Bych tam o 3/4 za 10 minut bych mohl být na bile a doufám, že tam nikdo nebude, během půl hodiny složím a odjedu do pryč. Ideálně. Po cestě se stavím natankovat, zaparkuju v Litovli a mažu do školky. Tak a teď nás bude předjíždět hvězdná skupina Pěnkava Transporti. V čele s panem řidičem Králem Mirou. No a tady už je to jednoduchý na bilu, jinak byla. Nevím, jestli jsem někdy natáčel nějaký vlog z Bily. Prostě jo, respektive Kralice na Hané. Tak byla v Kralici na Hané v areálu firmy Hopi. Už není. A není tam už možná půl roku to bude. Řekl bych, co se přestěhovali, ale má to teďka pod sebou, nemá pod sebou bylu Hopi, ale má to pod sebou Biofer. Tyjo, zajímavý. Van. Tady je nová průmyslová zóna, kterou jsem mimochodem stavěl i já, protože já jsem semka vozil, nebo dovezl, ne že vozil, ale dovezl, myslím si, že dvakrát jsem tady byl a vezl jsem semka betonový takový sloupy, nebo co to bylo, tuším, že to bylo z Čeperky. CS betonu. A myslím si, že to tady ta první hala, co je tady napravo, ne, ale ta druhá, jak je to OK, tak tam, tu jsem postavil já. Ale pamatuju si, to bylo tady dobrý staveniště, no, jako. A tady máme vlastně poslední, je to poslední? Poslední sklad. A to je Biofer. A můžu s klidem na duši říct, že tady vůbec nikdo není, takže je to super. Vzadu stojí nějaký auta, ale ty asi nepatří byle. Doufám, že neposlali čekat a my nejsme, že budeme skládat tady na první rampě. Takže já tam jdu odmíst papíry. Najedu si na rampu a půjdu skládat. Tak, odjíždíme. Máme složeno. Jsem tady byl 48 minut nakonec, protože jsme tady řešili problém se dvěma paletama. Tady se nakonec ukázal, že není ten problém na naší straně, ale na straně Billy a jejich systému, protože jsem dovezl dvě palety Citroenu navíc a
dvě palety pomeranče chyběly. A tak jsme to řešili s Vesetou a zjistili jsme, že byla si to sama změnila takhle, tu objednávku. Ale jim se to tady nějak nepropsalo do Prostějova do systému, takže v Bile je všechno v pořádku, ale tady to prostě nemají v systému, v počítači zapsaný, takže, nebo přepsaný, takže jsme to jenom museli dořešit a odjíždím. Jdu zavřít vrata. Guten Tag. Tak, zpátky do práce. Jo, zpátky do práce. Miluju svoji práci, jo, GM motherfucker. Oh. Jo, moje práce je nejlepší. Cítím rychlý koně, cítím koně a necítím rum. A tak jedu domů, že? Tak koho by to nebavilo v té práci? Víš, co mě na té práci baví nejvíc? Když jedu domů. Když mám hotovo, splněno všechno, co jsem měl splnit. A odlot! Zapínáme pasy. No, nevím, kluci. Tady jedou na koloběžkách a bych je chtěl předjet, ale oni mají ty osmičky kola na tom. Dám si houpačku na poudečku, nebudeme si kurvit páteř. A nevím no, tak já to asi ukončím ten vlog, ne? Nebo? Co to tady bude ještě se mnou? Co tady budem dělat? Já jedu dom, teď už mi stejně bude jenom jebat. A tak toliko bylo k dnešnímu vlogu teda a tímto bychom ten vlog zakončili, protože vole, už zas nemám co natáčet to teďka, no. Už mi začalo jebat a keď mi začne jebat, tak jsem úplně pojebaný. A mám koně vraný koně, to jsou koně mý, keď ti najebem chocholouška na hlavičku. Dnes se podíváme zpátky do minulosti na to, jak Bravinskému začalo mrdat. Give it to me! A teď ti může začít jebat. Hele, zdůř, mějte se. Čau. Uvidíme se zase za půl roku.